tak jsme zpátky u včel. Jak si můžete všimnout, ty komíny za mnou už trochu povyrostly oproti minule. Teďka už je večer a já jsem dneska přidával další nástavky, rozšiřoval jsem a zadokumentoval jsem to i na video, ale dneska to byl úplný chaos, takže jsem s tím vůbec nebyl spokojený, tak to točím znova a už jsem si k tomu udělal i tady seznam, abych to byl schopný dát dohromady trochu přehledněji. Tak dneska si shrneme to podněcování krátce, popíšeme si to rozšíření, já tady udělám nějaký prostřihy do toho, jak jsem to rozšíření dělal, podíváme se, jak jsou plus minus silný včely a budeme o tom tak nějak polemizovat, pokusím se to říct stručně a krátce. Takže podněcování. Ve finále jsem všem včelstvům dal 4 krmítka. 1:1. Dal jsem jim to co týden, protože mně přišlo, že mají nějak málo zásob a měl jsem strach, že budou hladově, takže jsem jim od začátku podněcování dal každý týden 1 krmítko. 4 krmítka celkem. Myslím si, že to je plus minus tak akorát. Protože těch zásob mají teď docela dobře. Jo, když byli dobře zakrmený na podzim, tak teď mají tak akorát. No, co jsem udělal trochu extra je, že jsem před 14 dnama cca ty krmítka z úlu vyndal, protože ona jak na tom igelitu nahoře se sráží voda, tak to krmítko samozřejmě v té vodě má tendenci z vrška plesnivět. Takže jsem je z toho vytáhl. No, do příště to budu řešit asi trochu jinak, a to, že tam možná zkusím vymyslet nějaký vík, aby ten igelit byl trošku zvedlej, aby to neleželo na tom, protože je to strašně výhodný potom při přidávání, při přidávání stavebních rámků, že tam na to máte místo a nemusíte se s tím jedním rámkem extra, jo, někam prostě vymýšlet kam s ním, jo, tak dá se do meníku, no ale o tom až později. Ještě k tomu podněcování. Jo, spíš bych to viděl na plastový krmítka, ta překližka stejně má tendenci lehce plesnivět. Plastový krmítko by bylo podle mě 100%. Jo, a ještě vím, v Americe mají takový krmítka, třeba na Langstroth, který mají 2 díry zhora a takovej síťovanou trubku a ta včela leze po té trubce. A kdyby tady ta díra s tou síťovanou trubkou tam byla jenom jedna, tak si myslím, že se to odebírání toho podněcovacího roztoku o maličko zpomalí a to si myslím, že by bylo taky fajn, takže to do příštího roku zkusím si nějak vymyslet tady takový krmítka. No, tak dobré, tak stačí s podněcováním. Teď bych asi dal prostřih na to, jak ty včely vypadaly ještě před rozšířením. To není poloprázdné. No. Jo? Jo. Tyjo, ty po mně jdou. To se zdá. To se nezdá. Ještě jedný. Jo, po mně už taky jdou, no. Tak ještě jedný, jo? Víš to? Ty už ne? Další. Co? Další ne? Další můžeme mezi. Můžeme cvaknout mezi. Mezi. Krásně. Tak dobrý, jo? Jo. Tak, teďka asi byl ten prostřih, tak překvapilo mě to, že fakt tam nějak vyběhla, nevím jaká generace a bylo těch včel tam docela dost a hlavně už tam byla poměrně podstatná snůžka. Jo? Tím, jak je to stažený úplně jenom na plodišti,
tak stačí jako lehká snůžka a už to člověk vidí, jak začínají ty buňky, jo, tam, kde je plod, už mezi tím plodem se začíná lesknout sladina a to je tak zdvižený prst, aby to člověk nemusel za chvilku tady třepat ze stromu, jo, aby mu se to nevyrodilo. No, takže jsem to rozšíření normálně jedním nástavkem přehodnotil na rozšíření rovnou 2. Přicházím tady k bodu 0. Ideální by bylo, kdybych to rozšíření tím prvním nástavkem, který jsem přidával teďka, kdybych udělal o 14 dní dřív a teďka už by bylo po 14 dnech a přidal bych tam jeden medník s mateřím mřížkou. Jo. Tím, že jsem to neudělal, měl jsem strach, že zachladnou, bylo tady -6 o víkendu a 4 dny kosa, tak no prostě jsem to odkládal a takovou poznámku si pro sebe dám, že je potřeba to rozšíření tím prvním nástavkem udělat předtím, než začne snůžka, ne až začne snůžka. Jo? Ten první nástavek, co jsem na ně postavil, na ty 2 nástavky, byl takhle nachystaný. Po kraji byly 3 mezistěny, souš a 3 mezistěny. Jo? No a ta myšlenka toho rozšíření, toho prvního, který mělo přijít asi tak před 14 dnama, je taková, že jeden rámeček, a možná před týdnem, jeden rámeček s plodem šupnu doprostřed. Tím pádem v tom plodišti mám 2 místa volný, jo, jedno krmítko a jeden převěšený rámek a místo toho tam šupnu 2 stavební. Čistě teoreticky by matka vyběhla nahoru za tím plodem, ona má tak jako tendenci se tlačit, to uvidíme za 14 dní, jestli ještě něco se jí tam podaří zaklást. No a tady takový hezčí tam dávám, nedávám tam žádný hnusy, jo, takový. Tak by ta matka mohla zaklást, jo. No. A já bych za nějakou dobu, třeba za 14 dní přišel, flákl bych na tom mřížku a dal na to medník, jo. Normálně plnej souší. Proč to dělám? Proč na to nedat mřížku a nezačít převěšovat? To úplně v pohodě jde, ale já mám takovou jako vizi o metodice, že budu spíš včelařit s nástavkama a míň s rámečkama. Takže když bych dokázal nějakým způsobem ten extra plod dostat na mřížku, bez toho aniž bych musel rozebírat rámky, no tak by se mi to samozřejmě líbilo. A to mám takovou právě, tak si to představu, že by to mohlo být dobrý, jak to dělá třeba Ian Stepler v Kanadě. Já vím, že má jiné podmínky, ale to nevadí, přizpůsobíme to na naše. On dělá tak, že na včelstvo, který je hodně utemovaný do malého prostoru, kde se rozvíjí na jaře, potom dá druhý nástavek, matka mu tam vyskočí, zaklade mu to a ve chvíli, kdy začne jeho snužka, tak on to setřepe do spodního nástavku, dá mřížku a naskládá medníky. No a to jako já bych udělal podobně. To znamená, já to tam teďka nechám 14 dní, možná už to tam právě nějakou dobu mělo být. Matka by to tady zakladla, já ji setřepu dolů a dám mřížku medník. No a to mřížku medník jsem právě dneska udělal zaraz, protože prostě už té sladiny tam bylo v tom plodišti hodně. Jo? Otázka možná, proč jsou tady mezistěny, tak je to právě to něco extra, co ty včely můžou dělat a plnit a stavět v případě, že by přišla snůžka. Jo? Takže ideální by bylo prostě, dal bych to před týdnem, matka by to vylezla nahoru klást a dneska by už prostě s přínosem stavěli mezistěny. Jo? Krásně. A možná tam něco i přinesli. Uvidíme. Je možné, že to prostě celý zanosí sladinou a bude to úplně k ničemu, ale od toho je to prostě pokus. Jo? Mám takovou představu, že se vymyslelo nástavkové včelaření, aby se člověk furt nevrtal v zadovácích s rámkama, a tak se snažím jít tou cestou nástavkového včelaření.
Takže teď bych udělal možná prostřih, jak to vypadalo v tom včelstvu, když jsem přihazoval stavební a tady tenhle ten nástavek. A další. Máček. Takže nástavek. Vedle vezmeme jeden bez zásob s plodem. Jo? Perfekt. To je plod. To je kladeníčko. Tak, lupneme ho tam. Tak, kdybych si tam nedal prostě blbec ty rámky místo těch krmítek asi před 14 dnama, je úplně prostě zbytečnost. Jo, tak tady ten, jo, tady ještě mají zásoby, tak ten nebudem dávat. Musíme vybrat něco jiného. Nevím, no tak dole mají určitě, no to nevím, si ze spoda vzít. No. Asi ne. Jaký? No, tady tenhle asi mohl. Co? Jo, ten vyšel, jo, ten je prostě, to je čist přínos novej, takže tady místo zase nějakého žebráčka tam hodíme. No, ideální by bylo, že bych jim dal suchý ty souše, že ta matka tam možná zakladla. No, uvidíme. Tak a teď najdeme kraj plodu. Ten je někde. Tady je píl, takže dáme sem. A tady dáme jo, tady je dokonce tady plod, hele. Dokonce máme plod. Takže ho dáme takhle druhé z kraje. No, takže takhle a šubo tam. Stavební. Utneme to tam. Deko. A hotovo. Jo, no a takhle furt dokola. No, tak je asi 5 minut po tom, co jsem přidal tady tu bednu a trochu se mi to rozleželo a je potřeba se přizpůsobit. Jak když jsem viděl, jak ty dva nástavky jsou nacpaný nektarem, tak prostě mám strach, že by mi to začalo frnkat a to bych byl fakt naštvaný, kdybych měl souše v baráku a rojovou náladu v úlech. Takže prostě fláknu ještě mřížku a medník. Zkusím to takhle. Je to experiment, jo. Takže ještě tohleto doplníme takhle medníkem. Takhle a tady mám takový nějaký, jo, prostě panenský, vystavěný z loňska. No, je takový horší, no. Prostě souše, jo, různě. Snažím se mít spíš panenský, tak. Jo, no tak pro jistotu. Abych měl trošku klidnější spaní. No. A teď tady mám několik bodů, taková diskuze, jo, ohledně tady toho systému. Je to hokus pokus, jo, nikomu to nedoporučuji, aby to dělal, je možný, že to tady budu za x dní lovit na stromě, ale prostě je to na moje triko, já jsem s tím v pohodě, jo. Tak,
První bod. To včelstvo by podle mě mohlo zaklást tady ty nástavky, jo, ty přidaný, tady tyhle ty, podle síly. To znamená, velký by mohli zaklást víc, menší by mohli zaklást míň, tím pádem bych ve větších nástavcích tady měl víc plodu a mohl bych tím způsobem vyrovnat trošku sílu včelstev. Jo? Když bych některý měl extra velký, některý extra malý, tak tenhle ten nástavek plodu můžu strčit tomu malému, otřepanej, a ten strčit tomu velkému. Jo? Další možnost je, že z tohohle můžu udělat oddělek krásně. Jo? Budu tady mít zásoby, něco, jo? Tady zakladeno, takže celý ten nástavek můžu vzít, strčit ho a mám oddělek, jo? Toho cca 1. května. Jo, ještě jsem neřekl, kdy to mám v plánu se třepat pod mřížku. No, to se ukáže, no, nevím, prostě je to pokus. Musí to být samozřejmě nejpozději 3 týdny před stáčením řepky, což bude cca 28. května víkend. Takže toho 1. plus minus, jo, tady budu chtít mřížku dát pod, aby mě to tady vyběhlo a abych to mohl vytočit. Může se stát, že to plodiště je v tuhle chvíli tak velký, že do tohohle nástavku začnou rvat sladinu. To, že tam mají mřížku a další medník, no tak ta mřížka ona trošku působí jako takovej blok mezi nástavkama, jo? Tak je možné, že se to stane, uvidíme. Dal jsem do toho medníku chlupatý plásty a když jsem nadzvedával teďka jenom tak, jsem koukal, jak to vypadá, tak ten medník je samozřejmě plný včel, protože jsou to chlupatý, ještě lehce sladký plásty z loňska. Tak doufám, že to nebude pro ně nějaký blok a že tu sladinu budu rvat do toho medníku a ne do tohohle toho. Jo? Další bod diskuze, co vlastně ten včelař teda takhle na jaře má dělat. Musí rozšířit ty včely, aby měli kam dávat med, řešit rojovou náladu, jo? A zároveň s tím řešit obměnu díla. Jo? Myslím si, že prostě ty včely na novém díle, no nevím, jo? Asi budou o něco lepší. Říká se to, nevím. Někdo prostě to neřeší, že to má černý plásty a říká, že si to včely vyřeší sami, že se to nějak vykouše nebo co já vím. Já se budu snažit to mít spíš na čerstvějším díle. No a četl jsem takovou zajímavou knihu, kde se spoustou věcí jsem nesouhlasil, ale jedna myšlenka byla zajímavá a to ta, že na jaře matka zaklade i panenský plást. No a to mě vnuklo myšlenku, že bych to možná vyzkoušel, že bych, a v té knize se to tak popisuju, že bych taky zimoval na tom panenském díle, jo? Proto včelstvo údajně to nějak pozdravný. No mě by to pomohlo v tom, že bych nemusel přidávat rámky do plodiště, aby mi to matka zakladla. Jo? A tu obměnu bych dělal tím, že na jaře bych měl jeden nástavek, zakrmil bych na podzim do jednoho nástavku panenských, matka by tam na jaře vyběhla, zakladla mi to a to by bylo plodiště. A tím bych vlastně měl i tu 50% obměnu. Že jedno plodiště by zůstalo, do druhého ona by vlítla. Stejně to jde dělat na vyšší rámkový míře, mám tady 39-24 Langstroth, dá se to přenést. Jo? No a já si kvůli tomu tady právě nechávám vystavět ty mezistěny. Nechám si vystavět celý nástavek a to bude moje 50% díla v plodiště, protože do toho zkusím na podzim zakrmit nebo v červenci zakrmit a uvidíme na jaře, co se stane. Zase je to experiment, nemůžu nikomu doporučit, aby to dělal, jo? Je to hokus pokus. No a aby si to člověk trošku líp vizualizoval, jak vlastně by to dílo cyklovalo tím úlem, tak vlastně já bych nahoru, řekněme nad mřížku, bych strkal nástavky buď to takhle, jo, že uprostřed souše po krajích mezistěny, nebo
na zebrovaté jedno, ale nechal bych si vystavit nástavek mezi stěn a ten bych měl nahoře. A postupně to dílo by, jak kdyby cestovalo dolů tím úlem a na jaře bych ze spoda vytáhl prázdnej, nebo na podzim vytáhl prázdnej, jo, starý nástavek a vyvařil. No, takže zhora by to čistý dílo putovalo tím úlem, až by se dole odstranilo. Mám zavřený očka. Chci si to vyzkoušet, jaký to je včelařit se zavřenýma očkama. Jo? Nemůžu to nějak hodnotit. No a ještě doplním jednu věc, že já tady včelařím na, jak to někteří hodnotí, na nejhorší rávkovým míře nebo nejhorším úlovým systému, že to je nízký nástavek a ještě nezateplený. No ale přijde mi, že ty včely v tom jako jsou v pohodě, jo, nepřijde mi, že by byly nějak extra malý. Přijde mi, že letos mám snad největší včely, jaký jsem kdy měl. Takže za mě jako se v tom v pohodě dá včelařit. Je možný, že časem dojdu k tomu, že nějaká, nevím, že zateplený bude lepší, no tak k tomu dojdu, ale teď se mi to jeví, že to je pěkný, že se v tom dá včelařit úplně krásně. Upravil jsem si tady takový vozejček, to je teda taky velká pomoc, že to člověk nemusí tahat v rukách všechno. Naložím na to tak 10 nástavků třeba, takže úplně perfektní. Už tak to video asi bude dlouhý. Zase. No, když si vezmete, jak jednoduše se tady ty včely dostaly do síly, tak to přijde neuvěřitelný, jo? Že vlastně já to nijak jsem neuteploval, nijak jsem nekomoroval, nepřehazoval rámečky, jo, zásobní za prázdný, nebo neotáčel jim zásoby, že je měli vzadu, aby je měli vepředu, nerotoval, nic, jo, já vlastně od toho podněcování. No a to ještě to podněcování tady třeba v těch vysokých langstrotech, nebo v těch 1.1 langstrotech, tam kdybych dal 4rámkový krmítko, no tak tam přijdu dvakrát 14 dní, jo, a na dvě podnícení to mám hotový. Jo, nějaký, já nevím, že bych rozkrabával zásoby, ježišmarja, to mě přijde úplně zbytečný. Jo, vrtat se v tom a krabat to rozpěrákem a pak na to třeba ještě cákat vodu nebo něco takového. Nevím, tak třeba někdo má metodiku, že to má vyzkoušený, že mu to funguje, jo, že si to ověřil. No je to možný, no. Ale nevím. Přijde mi to takhle takový jednodušší na to včelaření. Už tak je to hodně, jo. A ne, že by člověk byl línej, anebo že by ty včely tak sežrali toho času, ale teď je jeden den hezky, že jo, tak člověk ještě k tomu sází brambory a ještě někde třeba pomůže, no a má na to hodinu, jo, na tady ten rozšiřovací zásah. No. Tady to včelařský video nebo včelařský povídání bych dedikoval spíš jako pro včelaře, než pro nějaký plný začátečníky. A chtěl bych tím trošku vzbudit takovou jako diskuzi ohledně tady toho jednoduchého včelaření nástavkového. Přijde mi, že to dělá strašně málo lidí teďka. Je možný, že já taky zjistím, že to je kravina a začnu dělat nějaký optimalizovaný plodiště, ale nevím, nějakým způsobem mě to takhle prostě baví. Jo, líbí se mi to, že je to jednoduchý, že je to takový elegantní. No, tak zajímalo by mě, jestli někdo to takhle taky dělá. Jo, a klidně o tom taky natočte video, já se rád prostě poučím. Jo, taky se rád podívám, jak to dělají ostatní, přijde mi, že videí, že by někdo včelařil prostě takhle na nízkých nástavcích, že za stolik není, jo, že spíš je teďka trend kombinovaně a komorovat a takový, což je
taky určitě cesta k cíli, jo, a já se snažím prozkoumat tady tuhletu cestu. Jo. No, tak jestli to někdo dokoukal až sem, tak to jste dobří. No a uvidíme za 14 dní, za 3 týdny, jak to bude, jak se to bude vyvíjet, jak se ty včely budou rozrůstat, jestli se to bude vyvíjet tak, jak očekávám, anebo mi do toho včely hodí vidle. Zatím bych řekl, že z 90% mi do toho vždycky včely hodí vidle, je to úplně jinak. Ale to tak prostě je, že člověk má teorii a za týden přijde ke včelám a zjistí, že to je úplně jinak. Má to jednu nevýhodu tady to moje včelaření, a to, že tím, jak strašně málo do těch včel chodím, tak je to taková jako včelařská nuda, že toho vlastního včelaření je tam docela málo. No ale tak místo toho tady natírám nástavky nebo něco takového, nebo si udělám pěkný rojáček a taky jsem spokojený. Tak to je všechno. Tak ať se vám daří, a jestli máte nějaký nápad, no tak ho taky natočte. Mějte se.